nebyl jen adventní nedělí. Byl to také den, kdy se slavnostně otevřela dlouho očekávaná prodloužená tramvajová trať na lince číslo 4, která nyní vede až k Západočeské univerzitě. Nový úsek měří 1300 metrů a vyšel na více než 600 milionů korun. Dnes je opravdu mimořádně slavnostní den, protože po 30 letech se otevírá v Plzni nová část tramvajové tratě. V roce 1990 byl otevřen poslední úsek tramvajové trati číslo 1 směrem do Bolevce a právě dnes, 15. prosince, se otevírá tramvajová trať na Borská pole. Protože letos navíc slaví elektrická dráha 120 let svého fungování, zvolilo město pro první jízdu i symbolický vůz. A proto jsme dnes si použili historickou křížikovou tramvaj, která v tom roce 1899 vyjela na ty první koleje v Plzni, tak nyní si vyzkoušela už ten nový úsek k univerzitě. Pro dopravní podniky toto rozšíření tramvajové trati je velkým přínosem a slibujeme si do budoucna, že není to první vlaštovka, že bude nadále docházet k rozšiřování tramvajové trakce, kterou považujeme za efektivní z hlediska města opodstatněnou a velmi důležitou. Tak uvidíme, zda by v budoucnu mohla zajíždět tramvaj například na Vinice, anebo by se mohlo podařit prodloužit tramvajovou trať ze Slovan až do Černic.